Milé kolegyně, milí kolegové, ráda bych vám popřála do nového roku především pevné zdraví, štěstí, spokojený život v bezpečí a míru. Novoroční přání občas vyznívají banálně či formalisticky, ale uplynulý rok i roky předchozí nám ukázaly, že zdraví ani život v míru nejsou samozřejmostí a mohou přijít události, které nás nepříjemně překvapí. Proto mé poselství prosím neberte jako formalitu, ale jako upřímné přání. Válka na Ukrajině, způsobená ruskou agresí, zasáhla negativně životy nás všech. Přinesla materiální nejistotu, ale i obavy o naší bezpečnost. Bohužel, tyto obavy s koncem roku nezmizí, ale nesmíme ztrácet naději a musíme dělat vše proto, aby tato válka co nejdříve skončila a s ní i utrpení, které prožívají miliony lidí na východ od nás. Dopady této války na naší zemi jsou totiž jen nepatrným odrazem toho, čemu čelí lidé na Ukrajině. To musíme mít na paměti stále. Vím, že tato válka a její důsledky přináší nejen strach z budoucnosti a nedostatku, ale že také rozdělují naší společnost. Proto bych nám chtěla do nového roku popřát i to, abychom drželi více pohromadě a nenechali se rozeštvávat. Pouze tak můžeme být silní a v této situaci obstát. My všichni. Při každé krizi je třeba dívat se i do historie, čím prošly generace před námi. Při tomto ohlédnutí vidím, že náš národ obstál i v mnohem těžších zkouškách a věřím, že i tuto zkoušku, která je před námi, zvládneme. Přeji nám všem, aby to bylo co nejdříve a aby již rok 2023 přinesl zásadní obrat a mír. Přeji vám šťastný konec dvojkového roku a do toho nového přeji všem lidem dobré vůle, zdraví, lásku, naději a víru.